Tu pauzu, kterou máme uprostřed, děláme kvůli jednomu jedinému člověku, a to je Petr Švancara, protože musí si prostě odskočit, nevydrží to, ale není v tom sám, to je naše závěrečné téma. Erik Dier si taky musel odskočit. To, že někdo vběhne na hřiště v průběhu zápasu, je obvyklá věc. Ale to, že někdo ze hřiště zmizí, aniž by byl střídán, to už tak obvyklé není. Když do konce osmifinálového utkání Carabao Cupu mezi Tottenhamem a Chelsea zbývalo okolo 15 minut, záložník Spurs Erik Dier najednou zmizel do útrop arény, následován svým manažerem José Mourinhem. Důvod byl jednoduchý. Volala příroda. Nevím, jestli to víte, ale když musíte na malou, tak poslední věc, kterou potřebujete, je někdo, kdo vám kouká přes rameno. Problém je, že nešlo o malou. Šlo něco jiného, jo? Dobře, tak v tom případě je společnost snad ještě horší. To souhlasím. V tu chvíli Tottenham prohrával jednogólovým rozdílem a během Dierovy absence málem dostal poslední hřebík do rakve. Namísto toho ale vyrovnal a anglický reprezentant se vrátil akorát včas, aby k postupu Spurs přispěl i proměněnou penaltou. Když musíte, tak musíte. Slyšel jsem, že měli velkou šanci, tak jsem moc rád, že se jim nepovedlo skórovat, protože by to celé špatně dopadlo. Některým věcem ale zkrátka neporučíte. Věděl jsem, že musí odběhnout, jenom jsem se snažil na něj vyvinout tlak, aby se vrátil co nejrychleji a odehrál zbytek utkání. Následoval happy end jako v hollywoodském filmu, protože Erik Dier dostal cenu pro nejlepšího hráče utkání. Ukázal ale, že je skromný chlapík, protože trofej věnoval opravdovému vítězi. Marto, já se musím zeptat tebe jako první, jako stalo se ti něco podobného třeba během koncertu? Já jsem to tušila, že se mě zeptáš. Samozřejmě stalo, akorát na jevišti to je jednoduchý, protože nejseš jakoby, nejseš sám, tak oni tam taky nejsou sami, ale člověk to může nějak jako líbo kecat. Aha. Prostě najednou zmizí a oni ty lidi, ta kytarista to zahlídne, hraje solo prostě. Hrát delší solo, nebo něco takového se prostě jako dá udělat. A určitě se to stalo, ale spíš mým klukům, protože my holky to udržíme hodně dlouho. Aha. A kluci ty ne, ty musí chodit hodně často. To je pravda. To je nová informace. Takže Švanci tím, že tady díky němu máme tu přestávku, tak to je vlastně fajn. Já ho ale musím pochválit, protože jsem se dívala, že on hodně pije, už má asi druhou nebo dokonce třetí skleničku, takže on vlastně žije zdravě. Jo, hodně, no. Je to lepší pro jeho cévy, pro jeho srdce a tak dále. Já myslím, že on tady pije víc, protože to má zadarmo tady. On tady jí a pije, protože to je zadarmo. Proč ne? Musím potvrdit, že jak jsem přišel, tak to vypadalo jak teda minule, jak jsem tu byl minule před tím půl rokem. Ano. Tak se Švancím jsme byli taky a Švancí mi říká, rychle se najez, než vypadnem. Ale náhodou Hanka Zagorová ještě o mě zpívá písničku, nebo vlastně o mým, proč nejsi větší. To je o tobě? O pár centí. Hele, každý for se nepovede. Víš? Takže já bych se vrátil k tomu tématu. Ale... Čurání. Ne, bylo dobrý, že jako to skončilo dobře, protože nevím, kdyby to bylo naopak, jo. Co by mu jako udělali v té kabině. Mě by zajímalo, jako to, kdyby to nedopadlo tím. A tak když musí, ne? Já si myslím, že bylo horší, kdyby musel kakat, protože by tam byl deal. Však on kakal právě. To asi musel. On právě musel. Ne, to právě Mourinho vyvrátil. Jo, takhle. Že to nebylo tak na malou. Ale nechápu, že se mu to podařilo, když tam stál ten trenér a bouchal mu na dveře. No, to musel být nervy. Ale... Jako když hraješ, tak se ti na záchod nechce, ale já jsem to zažil jako... Bohužel jako střídající a nemáš jako kam jít, jo? A už jsi za brankou, třeba na Strahově, když jsme hráli, tak já jsem třeba fakt nekecám z těch zápasů, nejen třeba 10krát jsem byl na lavičce, nebo možná víckrát, aby se tady někteří uklidnili, tak z 15, tak jsem se 14krát na tom Strahově vyčúral. No a pak jsem si říkal, ty, já jsem tady čúral, ale tady je teplo, ty atleti chudáci, víš, jak tam je ta atletická dráha. Kde se vyčúral? No na ten mantin takhle jenom z boku. Jako na tom hřišti, jo. Ale rozumíš, to čuráš a špízuješ, že si tě nevidí nějaká kamera, jo. To je strašný coming out teda, no. Co si teď... Ale to já jsem obcal tolik stadionů, ty. Ale jako jak to dělá, jako v sedě? Ne, ty dáš jako, můžu to ukázat? No prosím. Já nevím. Takhle seš a teď je ten mantinel, tam jsou ty reklamy. Jo. A dáš takhle nohu nahoru, že se protahuješ. No a samozřejmě, protože tam mě příroda úplně nedala, tak zvedneš ty trenky. Jo a už seš v klidu a už jenom spížuješ, ale zároveň musíš dodržovat, že se protahuješ. Takže vlastně se protahuješ a všichni říkají, ty vole, dívej, mu se protahuje. Ale my chceme ten fotbal posouvat někam vejš a já nevím, jestli tímhletím to posouváme, no. Tak tam nedávejte tady ty příspěvky a nezvíte se. Honzo, ty jsi něco takového zažil? Já bohužel jo.
Honzíku, děkuju. Plnej stadion. Plnej stadion. A kde? Baník hrál v té době o titul. 15 000 na bazalech. Jako střídající přesně, protože se furt zavodňuješ, no, ale nevypotíš to. Nevypotíš to, no. Takže mě zavolal, teď nevím už který trenér, tak já přiběh na lavičku, říkám, musím ještě čůrat. Musím zposral, běž tam. Říkám tak, no, takže jsem si protahoval tříslo takhle, no, před lavičkou, oni na mě koukali, já zády do hřiště, kamery už snímali připravujícího se střídajícího hráče, já si tam ještě protahoval tříslo. No. Na Baníku, na tvým, no, Baníku se to dostalo. No. Naštěstí to byla titulová sezóna, tak budu ještě odpuštěno. A co v MMA? Tam se to neděje, jo? Jako mám jednu šílenou historku, že tam vlastně, když tě někdo škrtí, nebo ty někoho na té zemi, a tak přijde určitá chvíle, kdy ti může povolit svěrač. Aha. A stalo se to jedný holce, bohužel, v UFC, což je taková naše Liga mistrů, tak si tam přímo v průběhu přímého přenosu před miliony diváků. Dobrý. Rozumíš? Rozumím. A bylo to vidět? Hodně. Zápas pokračoval. Jako to nebylo přerušený nějak? No, to není, neznamená, jako, že se poděláš, že zápas končí. Jo, ona dál ještě bojovala. A vyhrála se. Dostala se z toho škrcení. Byl tam krvavý flek a vedle byl jiný flek.